Dobrý den, paní, dobrý den. Co chcete? Máme velký menu tady. Dneska máme hodně jídlo. Máte hlad, hodně hlad. Tak, co chcete? Máme maso. Ale otečte. To není Otočka. pravda. Otočka. Ano. Otočka. Co máte? Máme hodně polévka. Jaká polévka? Dobrý polévka. Aj, nechci moc dobrá. Ale to je nejlepší polévka tady. Ne, další. Odkud jste? Já jsem... Mám hodně dobrý polévka pro tebe. Dobře, dám si. Okay. Dám si. Potom máme hlavní jídlo. Máte dort. To máme, ale gergedan máme taky. Otočka. Gergedan. Jo, chci maso. Gergedan otočka. Ano. Chcete? Ano, otečte. Tak jo. Jeden gergedan otočka, usta. A dort taky? Dort taky chci. Mám pro tebe ajva. Hutná mi ajva moc. Ajva. A co dál? Hezká holka. To je všechno, to je hodně. Hodně? Ale Ještě co? Ne, máte dort? Počkej. Můžu začínat? To je moc hutná. Jo. Můžu? Chci taky. Moment, já budu. Nohy, Ne. Moment. To je moje mužka. Hele. Počkej. Jaký Tady. To je nejlepší. Bok je nejlepší. To není turecký bok, to je český bok. Dobrá, český bok je dobrá. Pojď. Dobrý den. Okay. Máme. Pro tebe. Dort. Kde je dort? Já jsem sladká. Sladká.